Ahoj všichni, já vás zdravím v dalším videu Udělej si sám. Dneska pro vás tady mám takový super roztomilý nápad na dáreček třeba pro nejlepší kámošku. A je to něco, co můžete věnovat opravdu spontánně, rychle to vyrobíte a mám tady na to takovouhle mini skleničku od Nutelly. To jsem samozřejmě už snědla, je to prázdné. No, tu skleničku vymeju samozřejmě a zabalím to jako dáreček. Takže jako první vymyjeme krásně tu skleničku a nemělo by samozřejmě se namočit ten papír, co je kolem do kolečka. Takže budu tak prstem jako umývat ten vnitřek a myslím, že to půjde dobře. Tak dáme tam třeba trošku saponátu a uvidíme. Tak, já jsem tu skleničku opravdu vymyla, šlo to úplně super dobře. Dala jsem tam trošku saponátu a teplou vodou. Krásně jsem to prstem takhle vyškrábla, vyčistila. Tak a teď můžeme pokračovat, mám tady super roztomilá malá srdíčka. To jsou bonbonky a ty tam teda nasypu. Můžete samozřejmě něco podobného nebo stejného udělat i s velkou Nutellou, ale tahle ta malá mi přijde taková roztomilejší. Nebo třeba od nějakých malých marmeládek, vím, že se to taky prodává. Ono to vypadá prostě tak roztomile, když je to malinké, aspoň mně to tak přijde. Takže dám tam víčko. No, potom jsem přemýšlela, jak to teda dozdobím a říkala jsem si, tahle samolepka nahoru by se docela hodila. Tam můžu napsat třeba jméno, můžu tam dát třeba Eva. A aby to bylo takové ještě hezčí, tak tady mám takovéhle motýlky. To se na jaro hodí a to takhle prostě ozdobím. Vždycky jsou tady takové dírečky a do těch protáhnu prostě tady tuhle tu stužku. Tak jednoho to motýlka takhle odstřihnu, toho už jich bylo moc. Tohle ještě nakrabatím. A můj malý roztomilý dáreček, takové malé překvapení, je hotové. Když se podíváte, vidíte krásně ta srdíčka, malilinka. Takže všechno je to zabaleno do skleničky od Nutelly. Můžete mi napsat, jak se vám to líbí, jestli byste to taky využili, nějakou malou takovou skleničku. No a taky mi klidně můžete napsat, pokud jste to někomu věnovali, co tomu kamarádka říkala, jak se jí to líbilo, nebo mamince třeba, nebo někomu jinému, babičce. No, takže prostě jak se vám vůbec celkově líbí tohle nápad, palec nahoru, pokud jo. A mrkněte na další videa, odebírejte a já se těším příště. Ahoj!